Dobrý den, já vás zdravím ze zdraví UK. Dneska jsem se rozhodl udělat test pro lidi, protože lidi nevěří tomu, že pijou něco nezdravého, takže si chceme udělat test kávy, poté si uděláme test čaje, pak si uděláme test mléka a poté běžných limonád, jako je cola, Fanta, a poté uděláme test s Coral Mine, přidání pytlíčku Coral Mine, který obsahuje minerály, a uvidíme ty výsledky. Takže nyní teďka začneme tady zde s kávou, běžná rozpustná káva, která se dá koupit v Tesku, kdekoliv marketu. Takže ponoříme pH měřič do kafe a zapneme a uvidíme, kolik nám tam naskočí pH. Takže tady vidíme, pH nám naskočilo 4,7. Poté si potom povíme k tomu něco více. Takže já to vyndám, odevřeme trošku a nyní se podíváme na pH běžného ovocného čaje, pytlíku, který koupíme taky vlastně v kdekoliv marketu. Takže vidíme, zatím nám to stoupá, ještě to můžeme takhle promíchat. No, tak vidím, že ovocný čaj je dokonce ještě horší než káva. 2,7. Takže otřeme. A nyní si otestujeme běžné mléko, které koupíme v marketu, v Lidlu nebo v Tesku. V plastovém tom balení. Takže jdeme na to, zapneme pH a uvidíme, jak nám to naskočí. Takže vidíme, mléko má 6, ještě to takhle můžeme promíchat, jestli se nám to změní. Takže 6,1 výsledek mléko. Takže se otřeme. A nyní si uděláme test Fanta. Naše oblíbená limonáda dětí, kterou jim tak vděčně dáváme. Takže ponoříme a zapneme. A uvidíme, co tam bude. No, tak vidíme, pH s námi skočilo na 3,5. 3,4 se to ustálo. Výborně. Takže teďka poprosím moji kolegyni Míšu, přineste mi prosím vás ještě lžičku. Takže nyní si ukážeme vlastně po výsledku první je vlastně bude test tady vody běžného z kohoutku ještě. Děkuji. A poté si přidáme do té vody vlastně tady zde Coral Mine, tento minerální pytlíček. Takže první, co si změříme, pH vody z kohoutku. Teda vlastně tato voda je převařená, že ano? Tato voda je převařená. Takže jsme si dali vodu převařenou. Vidíte, toto pH je 4,5. Takže nyní vypneme, otřeme a nyní si do této vody vložíme pytlíček Coral Mine. Takže teďka ho zamícháme, necháme ho chviličku rozpustit. Tak, máme pH měřič, vložíme dovnitř a zapneme.
a vidíme, co se děje. pH nám stoupá, ještě sice ty minerály nejsou tak rozpuštěny, vlastně když to ještě zamícháme, aby se nám to naředilo. Takže to pH by nám mělo vyskočit až vlastně na 9, ale díky tomu, že to ještě není rozpuštěno, když budeme dále míchat, tak bychom se dostali, už nám to stoupá 8, 8,1, 8,2, 8,3, 8,4, 8,5, 8,6. Jo, ještě to můžu takhle více promíchat. 8,8, 8,9. Jo. Takže ono to by to, na těch 9 prostě to vyjde. Máme to vyzkoušeno. pH je 9. Takže vypneme. Takže to je ohledně testu. Pokud přidáte Coralmine, máte jistotu, že máte minerály v těle a opravdu pijete kvalitní vodu, které vlastně nepřikyselují váš žaludek. Všechno ostatní, tyto zde, co jsme měli ty testy, vlastně si je kyselotvorný a není to příhodné pro náš žaludek, naše střeva, takže vidíme, z čeho nám potom vlastně vznikají ty naše problémy. Takže to je vše dneska k tomuto testu.